Pythagorova věta zní součet obsahu čtverců nad oběma odvěsnami je roven obsahu čtverce nad přeponou. Ale co to znamená a jak se to dá použít v praxi? Tak si to tady zkusíme rozebrat. Mám tady pravouhlý trojuhelník. Pythagorova věta totiž platí pouze v pravouhlém trojuhelníku. Máme tam vrcholy A, B, C a strany A, B a C. A rovnou jsem vám nad to narýsovala ty čtverce, o kterých ta věta mluví. Obsah tohohle čtverce si napíšeme jako S2, obsah toho čtverce nad stranou A, S1 a obsah toho čtverce nad stranou C, S3. Tak a co ta věta říká? Ona říká, že obsah nad tou odvěsnou A plus obsah nad tou odvěsnou B těch dvou čtverců se rovná obsahu toho třetího čtverce. Teď, když je to čtverec, a tady mám stranu A, tak je jasný, že tohle je taky A, takže obsah toho S1 se spočítá jako A krát A, ale my víme, že se to dá zapsat i jako druhá mocnina, takže A na druhou plus. Tady mám B, takže tohle musí být taky B, tím pádem obsah je B krát B, takže to je B na druhou. A logicky tohle bude C krát C, takže to je C na, na druhou. Tak, tohle je to, co vás učí ve škole na základní škole. Pythagorova věta a na druhou plus b na druhou se rovná c na druhou. K čemu se používá? Používá se vždycky k dopočítání třetí strany v tom trojuhelníku. Vy znáte dvě a máte dopočítat třetí. Když se podíváte, tak my vlastně sčítáme druhé mocniny těch dvou kratších stran, a musí se to rovnat druhé mocnině té delší strany. Ta delší strana je vždycky proti pravému úhlu, ta přepona, ta je vždycky nejdelší. Tak a teď prakticky teda jo, já si tady nakreslím trhelník, schválně ho nakreslím jinak, než byl ten původní, otočím ho tak, abych měla pravý úhel tady vlevo dole, popíšu si ho ABC, tím pádem tady mám stranu A, tady mám stranu B, tady mám stranu C. Tak a teď ten příklad. Ten příklad bude vypadat třeba tak, že strana B je 12 cm a strana A má třeba 5 cm, ať nám to hezky vychází. A váš úkol je dopočítat stranu C. Tak a teď podle toho vzorečku, co jsme si tady řekli, my víme, že když sečteme druhý mocniny těch dvou kratších stran, těch stran, které svírají ten pravý úhel, tak dostaneme druhou mocninu té třetí strany a ta nás tady zajímá. Takže my si ten vzoreček tam zapíšeme. Počítáme to C, ale protože vím, že v té Pythagorově větě jsou ty druhé mocniny, jsou tam ty obsahy čtverců, tak to nechám C na druhou je. A teď sečtu ty dvě kratší strany. Takže tam dám 5 na druhou plus 12 na druhou, jo? Jenom jsem tam dosadila ty dvě strany. Tohle spočítám. 5 na druhou je 25, 12 na druhou je 144. Sečteme to, takže C na druhou je 169. A teď ale já chci jenom C, já chci jenom obyčejnou stranu. Já nechci celý obsah nějakého čtverce, já chci přímo délku strany v tom trojúhelníku. Takže, abych z toho C na druhou udělala C, tak musím to číslo odmocnit. Odmocnina ze 169 je 13. Takže mě vyšlo, že strana C je 13 cm dlouhá. Tak, teď ten trojuhelník, úplně stejný, jenom ho jako převrátím. Jo? Představte si, že jsem ho takhle vzala a takhle jsem ho otočila. Takže tady mám A, B, C, tady je ačko, který bude mít 5 cm. Tady bude cčko, to bude mít 13 cm a tentokrát neznám to b, jo? Tak a koukejte. Já teď neznám tu kratší stranu. Já když bych tyhle dvě strany, ty druhé mocniny těch stran, sečetla, dostanu tu dlouhou. Ale já vím dlouhou a jednu krátkou. Tak jak dostanu tu druhou krátkou. Takže od té dlouhé odečtu tu jednu, abych dostala tu druhou. Jo? Takže začnu zase tím písmenkem, které neznám. A tentokrát od té nejdelší strany, od té proti pravému úhlu. Odčítám tu krátkou, abych dostala tu druhou krátkou. A pak už to funguje stejně. V podstatě se v tom vzorečku jenom rozhodujete, jestli tady dáte plus, anebo minus mezi ty dvě čísla, co jsem zadala. Když neznáte tu stranu proti pravému úhlu, tu přeponu, tu nejdelší, tak je tam vždycky plus. Ve všech ostatních případech je minus a odčítá se vždycky od většího čísla to menší. Takže 13 na druhou je 169, 5 na druhou je 25. Když to odečtete, tak vám vyjde 144, ale pořád jsme u B na druhou. Já potřebuju B, takže musím těch 144 odmocnit. Odmocnit na ze 144, 12. Tak, no a úplně stejně by vypadalo, kdybych počítala to Ačko, tak jenom, jenom, aby jsme měli fakt všechny tři ty typy. Zase víme C, to je 13 cm, tentokrát A budeme počítat, to neznáme, ale víme, že B je 12. Tak, začneme Ačkem, protože to neznám. A je jedno, co tam zadáme za písmenka. Jo, tam si učitel může vymyslet jakýkoliv písmenko, vždycky začnete tím písmenkem, který neznáte. Dvě strany máte zadený. Teď se podíváte, jestli znáte tu nejdelší, známý. Takže od té nejdelší odčítám tu kratší. Tak a zase jedu 13 na 269, 12 na 244. Když to odečtu, vyjde mi 25 a když odmocním 25, dostanu 5. Takhle funguje Pythagorova věta. Úplně jednoduchoučký.